Držte si klobouky, obzvlášť pokud jsou kožené. Dnes totiž budeme mluvit o skin stealerech. Toto i další videa mohla vzniknout jen díky kůži mých členů. Především pak můžete poděkovat mým fialovým ručičkám. Marku Darkovi, Lily Singerku, Vikingovi, Bazard Studios, Kapsa Danovi, Hydrogen Bond, Studio Wolf, Radovanu Kováčovi, Tondovi, Brambůrkovi, DCMC231 a nově také Tereze Kubátové, Inferovi a Josefu Kurincovi. Děkuji. Entita 10 skin stealeři. Doslova zloději kůže. Takový vysocí, vybledlá žlutá kůže, propadlý oči. Nejčastěji na ně můžete narazit v prvních 4 levelech, ale fakticky všude. Většinou jen tak bezcílně bloumají po backroom, zahledí si svého, takovým říkám zloděj kůže lína. Haha. A to až do chvíle, než je naštvete. Nebo dokud nedostanou hlad. Pak dostojí svému jménu. Možná vás totiž napadlo, proč se sakra někdo takovej jmenuje Skin Stealer? Co to je vůbec za název? Zloděj kůže, proč? Když jsou totiž v tom běsnícím agresivním módu, tak vám nepřiběhnou jenom rozkopat bábovičky. Oni přiběhnou rozkopat vás. A většinu vás přitom nejenom zabijou a pochutnají si na vašem mase, ale udělají i něco bizarnějšího. Ukradnou vám kůži. Doslova ji z vás strhnou. A ne proto, aby ji potom šli někam prodat na peněženky, nebo aby si z ní postavili stan. Je to ještě bizarnější. Oni si tu vaši kůži oblíknou. Používají k tomu takový hrbolky, který mají všude po těle. Ty jsou strašně maličký, mikroskopický. A trochu připomínají přísavky, co mají chobotnice na chapadlech. Pomocí těch z vás teda nejenom tu kůži strhnou, ale taky si ji oblíknou a tak nějak upraví, aby jim seděla. Jako když si upravujete oblečení, aby vám sedělo. Jsem si teď vzpomněla tu scénu z Mužů v černém. Napište do komentářů, jestli víte, kterou myslím. Mimochodem, tyhle ty herbolky nepoužívají jenom k tomu, aby si na sobě upravili tu kůži, ale zároveň tu kůži, kterou před chvíli někomu ukradli, pomocí těch herbolků vyživujou. Aby jim chvilku vydržela. A ona jim teda vydrží jenom chvilku. Po uplynutí 24 hodin se ta kůže prostě vstřebá. Do nich. Ta kůže se vstřebá do kůže. Skin Stealera. Pokud se mě ptáte, proč to dělají, proč si hrajou na Eda Gaina, nebo Leatherface, pokud chcete, tak nevím. Já popravdě nevím. Já jsem si původně myslel, že si oblíkají kůži lidí, aby se tak dokázali vmísit mezi ostatní cestovatele, nějakýho si tam vyhlídnout a pak ho někde bokem sníst, nebo něco takového. Ale tady psali, že když se Skin Stealer nají, tak je v klidu. A já předpokládám, že když tomu člověku kradl tu kůži, tak mu třeba snědl i trochu toho masa. Nebo je ten proces trochu zdlouhavější a pro úplný uklidnění je potřeba, aby se vstřebala i ta kůže, takže třeba už není tak agresivní, ale pořád potřebuje nějakou svačinku nebo tak? Je pravda, že oni tady píšou, že potom, co se ta kůže vstřebá, tak Skin Stealer opět přejde do toho neagresivního módu, takže by to dávalo smysl. Ale nevím. Napište mi schválně vy, jak si myslíte, že to funguje. Je to nějakým způsobem spojený, že aby se teda Skin Stealer uklidnil, tak musí sníst nejenom to maso, který možná uklidní tu základní agresivitu, takovou tu bezhlavou, ale dokud nevstřebá tu kůži, tak pořád. No ono to totiž nedává smysl ani z hlediska toho, že by si vyhlížel někoho, komu vezme tu kůži příště, protože až se ta kůže vstřebá, tak on bude v klidu, ten Skin Stealer. Tohle jsou podle mě ty pravé záhady Backrooms. Já bych to uzavřel tak, že Skin Stealer sní vaše maso a toho uklidní natolik, že nemusí už potom vraždit další lidi, ale potom si navlékne tu kůži a jde mezi další Skin Stealery a chlubí se. Jednoduše naše kůže je pro ně jenom módní doplněk. Proto někdy vyhledávají další cestovatele, aby se ujistili v tom, jak dokonale ten doplněk dokážou nosit, že jsou nerozeznatelní. A když potom po těch 24 hodinách tu kůži vstřebají, tak to se neuklidní, to jsou jenom smutní, že přišli o další oblečení. Bože, to je frustrující, pojďme dál. Nicméně, pokud nechcete na vlastní kůži zjistit, jak to je, pokuste se Skin Stealerům vyhnout. Pokud byste potkali někoho, kom byste si nebyli jistí, jestli to náhodou není Skin Stealer v přestrojení, máte dvě možnosti, jak se to ověřit. Za prvé, zkuste s tím člověkem konverzovat. Skin Stealeri totiž sice umějí napodobit lidskou řeč, ale popravdě bych to spíš připodobnil k tomu, co dělá papoušek. To znamená, že spíš opakují to, co slyšeli.
nicméně vést konverzaci nedokážou. Takže pokud narazíte na někoho, kdo je málo mluvnej nebo říká nějaký náhodný fráze či slova, mohl by to být skin stealer. V takovém případě bych doporučil v nestřeženou chvíli bodat! Pokud jste ale narazili na někoho, kdo je němej a nebo introvertní, možná jste si právě zabili potenciálního kamaráda. Pokud chcete mít jistotu, že si nezabijete potenciálního kamaráda, tak je tady ještě druhá o dost jistější možnost, jak to vyzkoušet. Prostě mu zkontrolujte krev. Řekněte třeba, že jste sestřička od doktora, že musíte zjistit, jestli nemá cukrovku. Skin stealeri totiž mají krev průhlednou. Jo? Takže jako málomluvnýho člověka si se skin stealerem můžete splíst, ale jako průhlednou s červenou si snad nesplete ani barvoslepej. Takhle to nefunguje. Každopádně, pokud na skin stealera narazíte a budete mít jistotu, že je to skin stealer, tak pokud už je někde blízko vás, tak prostě zdrhejte a doufejte, že utečete. Pokud ho ale uvidíte někde v dálce a on vás ještě neviděl, tak velice pomaloučku, potichoučku utečte. A oni se vám tyhle ty rady můžou hodit, protože skin stealeri jsou celkem běžná entita a narazí na ně většina cestovatelů. Popravdě první zmínky o skin stealerech se objevily už 5 let před založením Megu. Jsou to vlastně takový stálice Backrooms, by se dalo říct, takový hvězdy. Nicméně fakt se s nima nekamaraďte, jo? A pokud na nějakýho narazíte, tak doufejte, že nebude v agresivním stavu. A pokud nebude v agresivním stavu a bude v klidu, tak fakt odejděte a nepokoušejte se ho obejmout. Protože ho může kdykoliv popadnout hlad. A pak on popadne vás. A tohle obejmutí moc příjemný nebude. Takže se jim vyhýbejte a hlavně neštvěte skin stealera, co není naštvaný, jinak vás může uštvat. Každopádně to bude pro dnešek všechno. Omlouvám se, že jste na video čekali tak dlouho, ale práce je práce a práce je popravdě pořád nad hlavu a navíc se mi blíží operace, takže stále platí video týdně. Nicméně to příští bude nejspíš už v neděli, víc vám řeknu v pátek večer na streamu. Tak jako tak se ale mějte krásně a zdravím všechny na premiéře, jste úžasní! Hoďte si srdíčka do chatu, ale ne moc. YouTube vás pak bere jako spam. Každopádně tohle bude pro dnešek všechno, pokud mě chcete podpořit, můžete si koupit členství, ale pokud nemáte peníze na členství ani donate, tak stačí samozřejmě už jenom to, že se díváte, případně dáváte like nebo napíšete komentář a tohle video sdílíte. Už to moc pomůže. Tak jo, mějte se krásně a dobrou noc. Jo, a Backrooms jsou vymyšlený, kdyby mě chtěl někdo zase naprat v komentářích.